moc představ. Hej, tak to je nějaký folk. Trošku blues, nebo bluesu máš obrácenou na sobě, nasazenou obráceně v klatovech. Kámo, to bych asi měl, ale ten beat je pomalej. Nevím, co do toho zandat, radši to vyndat, přendat, přeložit, obložit si chleba, dát si šunku, osmažit vajíčka a pak bundu, namažu si to kundulou tvojí ségrou splašenou, na mítině zasaženou pod loukem. Zase bradavicích jsme, blejeme, felíme a smějeme se sami sobě, pálíme buko velký jak v Brumbálově hrobě. Co je v tobě? Bezová hůlka, co ti vyčaruje monokla, pod okna se dostala do nejvyššího patra. Stoupám já, že řík z jointů postavil jsem Vojtu k tomu beatu. Už nevím, co dělám, v obráceně balím, není to zalepený, asi jsem mozulený, přefetovaný, skončený, vypnutý, stornovaný, aktualizovaný, iOS 11, mám to jenom já, jsem napřed, předběh jsem celý svět, 7 miliard plus lidí, tak čus, dej si džus, nalej si ho na tvůj vkus, moc nemáš předkus. Ty jsi normálně, ty jsi jak?